Zdravím vás, přátelé, jmenuji se Václav Kirchner a vy posloucháte podcast o cestování. Mým hostem je Jan Papiš, majitel cestovní kanceláře Marco Polo. Dobrý den. Dobrý den, děkuji moc za pozvání. My jsme si s jednou z předešlých podcastů povídali i o Thajsku, zmínil jste Thajsko, že škoda, že většina lidí zná Thajsko jako pobytovou destinaci. A zmínil jste, že určitě Thajsko stojí i poznat, co se týká poznávacího zájezdu. Já jsem na vašich stránkách našel zájezd na 16 dnů do Thajska a do Laosu a rád bych se něco o něm dozvěděl. Thajsko opravdu většina lidí zná jenom jako destinaci, kam míří lidé k moři, maximálně v tom nejbližším okolí těch přímořských letovisek, protože na rozdíl od mnoha jiných zemí, Thajsko se určitě, dovolená v Thajsku se neodehrává jenom v hotelích. Dovolená v Thajsku má své kouzlo právě proto, že lidé v těch hotelích maximálně snídají a jdou ven a oběd i večeři si organizují venku, kde je spoustu hospůdek, restaurací, pizzerek, obchůdků a tak dále. Ten život mimo hotely láká lidi úplně stejně jako to moře. Ale ještě dál od těch hotelů je to vnitrozemí Thajska, je ta stará historie Thajska a ta určitě stojí za poznání. Myslím si, že 90% lidí, kteří do Thajska cestují, o téhle té historii vůbec nic neví, nebo se do té části středního a severního Thajska nevydali a je to velká škoda. A my se snažíme při té cestě ukázat Thajsko nejenom v tom úplně nejtradičnějším způsobu ukázání historie, ale dát těm lidem i nějaké zážitky, které jsou ve své podstatě spojené nějakým způsobem s tím domorodým životem, který je v Thajsku ještě pořád velmi autentický na mnoha místech. Není to život, který by byl úplně městský, protože Thajsko je velmi spojené s venkovem, s farmařením, s produkcí zemědělských produktů a s takovým životem, který zvláštním způsobem do sebe prolíná staré časy a modernu. Jak vlastně ten zájezd probíhá? Koukal jsem, že první část se odehrává v Laosu. Co během té cesty v tom Laosu můžu potkat, poznat? Thajsko je vlastně uměle vytvořený stát. Během historie se území Thajska rozdělovalo na různý království, které přetýkalo ty hranice současného Thajska. Přetýkalo taky směrem do Laosu, směrem do Kambodži, směrem do Barmy a obráceně zase Barma vlastnila velkou část Thajska a tak dále. Takže tento umělý stát Thajsko, tak má spoustu historie společnou s tím Laosem, který vlastně jenom za řekou Mekong na severu Thajska. A Laos ale zůstal jakoby o 100 let zpátky za Thajskem. To znamená, ta autenticita starých dobrých časů je v tom Laosu vidět ještě víc než v Thajsku. A Laos, za mě, je Laos takový, jako bylo Thajsko třeba před 20 lety, když jsme tam začali jezdit, nebo před 30 lety. Strašně milí lidi, vynikající kuchyně, velmi zajímavý památky a mnoho věcí, které jsou vlastně nečekané. Jedna z těch věcí třeba v Laosu existuje jediná farma na buvolí mlíko, kde jedna Američanka si půjčuje buvolí samice, když jsou březí a dojí ty samice buvolí a dělá z nich mozzarellu, tak jako kdyby to bylo v Itálii. A my máme v tom programu třeba návštěvu téhletý buvolí stanice, protože to nejsou buvoly, které by ona na té farmě vlastnila. A je tam úžasný to, že ona je vlastně si půjčuje od horských kmenů a těm horským kmenům je pak zas vrací a samozřejmě jim za to platí, takže pomáhá těm horským kmenům, aby dostávali nějaké finance. Zároveň samozřejmě těm buvolím samicím udělá
udělá veškerou veterinární službu, kterou by si oni v těch horách nebyli schopni udělat. A tohleto prolnutí toho, jak nějaká paní, která přijela do Tajska nebo do Alaosu na dovolenou, a tak se jí to tam zalíbilo a našla vlastně možnost se tam takýmhle způsobem uživit, tak to, takových věcí je v Laosu hodně a to je hodně zajímavá věc. V jednom dní v programu čtu, že vlastně za svítání vychází mniši z klášteru a začínají procházet ulicemi města. To je tradice, která je v celém buddhistickém světě, kdy vlastně mniši ráno jdou a žádat o almužnu. Ta almužna může být finanční, může být formou jídla. Čím chudší je ta země a čím chudší je ten venkov, tak se víc dávají ty potraviny. V Laosu i v Thajsku můžete to raní chození mnichů za almužnou potkat na mnoha místech. Nejslavnější je v Luang Prabangu. Za mě už je to trochu komerční věc, kdy ti mniši jdou jednou ulicí, kde se vlastně očekává, že turisti budou taky dávat nějaký dary těm mnichům. Vizuálně je to neuvěřitelně zajímavá záležitost. V Luang Prabangu je to za mě už trošku komerční, ale přesto je to zajímavý vidět a já jsem radši, když to je možný vidět ještě mimo Luang Prabang v těch vesnicích, kde jsou ještě staré kláštery a kde ti mniši opravdu chodí ráno mezi ty domorodí lidi a vlastně dostanou třeba jenom rýži. Pak mě tady vlastně v tom stejném dni zaujalo odměnou za námahu, nám bude oběd v Tamarindu, jedné z nejlepších místních restaurací. Co si pod tím mám představit? Vždycky, když jakoby ta asijská kuchyně, tak si občas říkám, moje jídlo ještě jí svoje jídlo. Ne, Laos je z hlediska kuchyně takovou zvláštní směsí thajský, vietnamský, indický kuchyně. To znamená, je to většinou posazený na velmi dobrým zpracování zeleniny a dejme tomu drůbeže, ryby a vepřového masa. Takže je to směs jídla, která vlastně uspokojí každýho a celý ten systém je postavený na tom, že vy si vlastně na stůl nanosíte mraky různých druhů jídla a společně je sníte. A to je krásná věc. Není to jako bufet, je to vlastně stůl vy si, a vy si ten bufet vytvoříte na svým vlastním stole, protože ta pestrost těch jídel, který se vlastně jako jí společně, tak vlastně vám vytvoří takový váš privátní bufet na vašem stole a vy se svými kolegy, přáteli nebo účastníky zájezdu o to podělíte. Když někde cestuju, tak mě vlastně zajímá historie a autentičnost toho daného místa. Miluju jídlo, musím vždycky ochutnat v těch lokalitách místní jídlo a hrozně rád navštěvuju trhy. A vy tady píšete v tom programu, že vyrazíme na trhy Phossy Market. Omlouvám se, pokud to čtu špatně. Co to je? Co tam mám očekávat? Mám se tam koupit, když je to Thajsko, takže tam budu mít nějaký fejkový Nike? Ne. Samozřejmě jsou taky trhy, které jsou na spotřební zboží a tam si přesně můžete koupit ledacos, i ty Nike, i Adidas z několika pruhy. Ale ta podstata těch tržnic, do kterých my jezdíme, jsou trhy, kde chodí nakupovat místní obyvatele. Kde si vzájemně prodávají ty produkty, které vypěstují. Velký spektrum zeleniny, velký spektrum ovoce a spoustu věcí, které se u nás třeba vůbec nevidí, jako věci, jako jsou různé pochutiny, o kterých se nám ani nezdá, jako jsou třeba bambusové výhonky a spoustu dalších věcí. A ten trh žije svým vlastním životem a je moc zajímavý se na něm pohybovat. My to někdy spojujeme i s kuchyní, respektive s kurzem vaření, takže si na tom tržišti nakoupíme a někdo nás učí vařit ty tradiční místní jídla. Máme dokonce jeden hotel, který má tu věc dělanou unikátně, kde vlastně ty hosty učí vařit babičky zaměstnanců toho hotelu. Takže do toho hotelu přijdou babičky,
který neumí nějak anglicky nic a učí vařit ty tradiční jídla, ty hosty, kteří se to chtějí naučit. A právě ráno se jde nejdřív na trh nakoupit ingredience, ze kterých se pak učíte vařit. To zní krásně. Si představuju, jak ta paní nemluví anglicky. Ona vám to ukáže a vy to po ní opakujete. Párkrát mě plácne jako babička. Jo, to, k tomu dochází. Ano. Poslední den v Laosu navštívíme farmu Living Land Community Farm. To je farma, kterou založili mladí lidi a kteří chtějí vlastně zachovat tradiční způsoby farmaření, které byly v Laosu historicky dané. To znamená, že oni ve své podstatě si pronajali pozemky, zrekonstruovali starou farmu a vy jako klient přijdete na tu farmu a vlastně se zapojíte do toho procesu. Za prvý se dozvíte o historii třeba pěstování rýže, dozvíte se leda co z toho starého farmaření a pak sezujete a vyjdete do pole a jdete sázet rýži, popřípadě dělat nějaké další práce, které jsou na té farmě dělané tradičním způsobem. A je to docela legrace, když musíte na boso vstoupit do rýžového pole a to mazlavý pláto, ve kterém možná může být i kobra nebo něco dalšího, tak je to zajímavý. A vy se zúčastníte vlastně toho procesu, ne že by na tom farma byla závislá na tom, co vy tam zasadíte, ale je to zajímavý už jenom z toho pohledu, aby si člověk uvědomil, že když si tady koupí za 60 korun kilo rýže, jaká je zatím strašná práce to kilo rýže vypěstovat. A je nepochopitelný, jak může to kilo rýže stát jenom 60 korun i s dopravou do vašeho supermarketu, s profitem supermarketu a tak dále. A přitom zajistit to, že farmáři v Laosu a farmáři v Thajsku díky jasmínové rýži nesmírně zbohatli za poslední roky. Viděl jsem rozhovor, kdy Tajec tak žil ve vesnici, kde všichni farmařili a jednoho dne se jim ukázala televize a internet a zjistili, že se vlastně mají špatně, do té doby byli šťastní a museli se přestěhovat do Bangkoku. A všichni mladí, kteří vlastně chtěli něco dokázat, tak se odstěhovali do Bangkoku, kde začali žít, pracovat, ve výsledku nevycházeli a právě tady ten rozhovor s tím člověkem byl o tom, že on se rozhodnul vrátit zpátky z toho Bangkoku domů do té vesnice, pronajmout si kousek políčka a snažit se být soběstačný. A bylo fascinující, že ta matka ho vlastně jako zavrhla, protože on byl ten, který zklamal, ano, který vlastně neuspěl v tom Bangkoku a vrátil se zpátky dělat tu farmářskou dřinu. Ono, to, co jste popsal, se neodehrává jenom v Thajsku. To se odehrává v celém třetím světě. Můžete na to narazit v Latinské Americe, můžete na to narazit v Africe. Prostě rodina investuje nějakou energii do jednotlivce v té rodině, který má za úkol uspět jinde. Uspět v tom velkém městě. A ten člověk, třeba v Thajsku ještě mají často ty lidi tu sílu se vrátit. Když byste to třeba se podíval ve Venezuele nebo se podíval v Peru a tak dále, tak v těchto zemích většinou ti lidi nemají energii se vrátit zpátky a propadnou v tom velkém městě zmaru. Začnou pít, začnou brát drogy, kriminalizovat se a tak dále. V tom Thajsku ne, v tom Thajsku i v tom Laosu se ty lidi dokáží vrátit zpátky. Není to pro ně úplně jednoduchá věc. Právě proto, co jste říkal, protože ta rodina do nich dala spoustu energie předtím, aby se vzdělali, ale musím na druhou stranu říct, že čím dál tím víc, jak to pozoruju v tom centrálním Thajsku, v severním Thajsku nebo i v té části Laosu, do které jezdíme, tak přibývá právě těch příležitostí, které můžou ty lidi využít na místě. I díky turistice. Že turista je přináší peníze, s těmi turisty je potřeba nějakým způsobem pracovat. To můžou dělat lidi, kteří jsou vzdělaní, ať už jazykově, nebo nějaký manažerské schopnosti musí ukázat a tak dále. To znamená, ty vesnice jakoby se
určitou formou civilizujou. V některé chvíli se to přežene a stane se z toho takový jako až nepříjemný skanzen. To já osobně nemám vůbec rád. Vidím to trošku jako znásilnění těch domorodých vesnic a musím říct, že to, že se jim vyhýbáme, jak můžem, i když sami vozíme lidi do vesnic Karinů, to je prostě kmen, který je horský, ale my jezdíme až úplně na prostě už opravdu mimo civilizaci a velmi decentně do té vesnice vstupujeme jenom za přítomnosti těch Karinů, kteří nám tam umožňují existovat, ale nemám rád takový to znásilnění té vesnice, kdy se vlastně ukazují zvyky, které jsou dávno zapomenutý, ty lidi už nežijou tím způsobem, který ukazují těm lidem a tak dále. Tohle já nemám rád. Takže vybalancovat, harmonizovat ten tlak turistiky na venkov je strašně těžký a myslím si, že komu se to nepovede, tak pak z toho vznikají hloupé věci a komu se to povede, tak vznikají zase moc hezké věci. Takže ten balanc, to je neustálý hledání té harmonie. Zažil jsem mnoho míst, které jsme museli pak opustit, protože ta touha po penězích je větší než hledání harmonie. A pak prostě se ta vesnice do té vesnice navalí 5 autobusů Číňanů, jim se udělají 3 tanečky. Číňan si už nezuje ty boty a nevleze do toho rýžového pole, ale oni mu tam pošlou 3 malé děti, který tam sázejí tu rýži, aby si je mohli vyfotit. A je to takový až jako trochu ekl. A já jsem rád, že jsme našli metody, jak se těmhletěm nonsensům vyhnout. Zmínil jste kmen Karenu. Na tom kmenu je zajímavý u těch dám, že mají vlastně takový krunýře na krku a vypadá to jako takový podloulý žirafy skoro. A představa, že jim sundám ty kruhy, tak jim upadne hlava. Co to je? Už to dělá jenom pár vesnic, které jsou na hranicích s Myanmarem, s Barmou. Ta tradice už odeznívá, protože to je opravdu znásilnění těch dětí a je velký tlak na to, aby se to nedělo. Musíte si ten prostor dokázat představit, že ještě nedávno před nějakými 20-25 lety, to všechno byly území, kde se pěstovalo opium. Kde se na všechny políčka byly posetý mákem. My jsme si tím kmenem Karenů dostali do Thajska z toho Laosu. Ano, ale on ten kmen Karenů má i svý vesnice v Laosu, i v Barmě, i v Thajsku. Je to kmen, který v těch horách působí na velkým prostoru. Je to kmen, který byl vlastně velmi nezávislý po staletí. Nikdy se ho nepodařilo úplně zlomit k tomu, aby sloužil těm královstvím, který se tam střídali v těch lokalitách, protože prostě žil v horách, žil ve velké izolaci, byl schopný sám sebe uživit tím, že si ulovili zvěř v lese, vypěstovali si, co potřebovali, vyklůčili si les a na tom vyklůčeném pozemku pěstovali většinou mák, kouřili opium. Mám několik těch fajfek na opium autentických, který jsem si od Karenů odkoupil, ale bez opia teda. A většinou se vozí opium, vyvozí ty fajfky. Teprve předposlední král thajský našel metodu, jak vlastně tomu opiu bránit jinak než vojensky a požádal bohatý lidi v Thajsku, kteří mu byli zavázaný pozicema a monopolníma věcma a tak dále, aby mu pomohli změnit ty políčka na produkci třeba jahod, meruněk, jablek a tak dále. A vykupuje tyhle ty věci od Karenů za cenu opia. Aha. A díky tomu vlastně jakoby oni už neměli potřebu, mají právo si pěstovat opium pro svoji potřebu, ale už nepotřebují s opiem obchodovat. A trochu se civilizujou, ale zároveň je to kmen, který je strašně hrdý na svoje tradice a ty vesnice, které jsou vysoko v horách, žijou dál jakoby tím způsobem uživíme se sami
i když už jsme vzdělaní, tak máme svoji svobodu a svůj prostor. Ono, když se mezi ně dostanete, tak pak pochopíte, že vlastně oni jsou šťastní a že ten život v těch velkých městech by jim nemusel úplně sedět. Když tam těch pár dnů s nima jste a chodíte po těch horách, prostě díváte se na tu přírodu a tak dále a vidíte, že oni ve svým způsobu to, co my zažijeme, až když budeme v důchodu, tak oni to žijou celý život a jsou spokojení. A docela i ekonomicky jsou silní, už si staví velmi dobrý domy, sice ze tradičních materiálů, ale dostatečně zajištěný, mají už přísun elektřiny a tak dále. Žijou moderním způsobem života v podmínkách, které velmi navazují na ty tradice. Ale je třeba pro turistiku je třeba taky zvažovat, kam se dostat, protože existují i karenské vesnice, které jsou, tak jak jsem já říkal, ve své podstatě udělané jako skanzen a je to velmi nepříjemné. V tom našem programu se vlastně v ty karenské vesnici spí a pak si vyráží do džungle. Co si mám představit pod slovem thajská džungle? Thajská džungle má mnoho podob, ale je to ta podoba, kterou my zažíváme v tom severním Thajsku, tak je velmi hluboký listnatý les, který má v podstatě propletenec různých stromů, různě starých stromů a my tou džunglí jdeme nějaký úsek, dejme tomu 8-9 kilometrů, tak aby jsme se spojili z jednoho údolí do druhého údolí, aby jsme zažili ten pocit toho, když chtěl někdo to území dobít, co musel vlastně absolvovat. Máme svůj průvodce, není to něco, co bychom jako dokázali udělat bez nich, protože v tom prostoru toho lesa byste se snadno mohl ztratit, ale je to hezký, je to příjemná procházka, někdy složitější. My ještě předtím děláme vlastně to, že jdeme vyzkoušet, jak se pěstují a sklízejí banány, protože jdeme připravit krmivo pro slony, takže si lidi vlastně vyzkouší i to, jak se vlastně poseká banán, banánovník, připraví se pro krmení slonů a tak dále, protože v té lokalitě je pořád ještě slon jako pracovní nástroj. Sloni se tam pohybují po lese, stahují dřevo z lesa, už to je míň a míň, ale pořád ještě je slon pracovní nástroj v té lokalitě. Píšete, že součástí cesty vlastně v té džungli tak je návštěva záchranné stanice slonů. To je hrozně hezký, že vlastně jako v té lokalitě, kterou vy popisujete, kdy se vlastně sloni používají stále jako dopravní prostředek, tak je nějaká instituce, která se zabývá i ochranou těchto zvířat, protože asi pravděpodobně... Ochranou divokých slonů. Divokých slonů. Jo, tam je v tom severním Thajsku existuje ještě určitá komunita divokých slonů, která vlastně obývá ten prostor stejný jako karenský vesnice. Tam dochází často k takovému zvláštnímu vztahu, že ty sloni sežerou nějakým farmářům jejich produkci a farmáři by tedy měli tu tendenci jakoby ty slony zabíjet nebo je vyhánět a tak dále, ale ty karenové mají ke slonům posvátné cítění. Zároveň mají slony jako pracovní nástroj, to znamená, jsou rodiny, které mají slony právě na ty práce v tom lese a práci na plantáži a tak dále, ale zároveň jsou tam ti divocí sloni. A čas od času se stane, že v lese narazí karenové na zraněného slona, který by jinak zemřel, tak ho odvezou do té záchranné stanice, která se o tyhle ty slony stará. Jsou to sloni, kteří by ve volné přírodě už nepřežili a je hezký, že se o ty slony, protože oni to mají tak, že slon má nějakého ducha, když mu pomůžeme, tak ten duch je nám přítelem. A to si myslím, že je krásný, protože ta komunita těch divokých slonů putuje i do Barmy a zpátky a v Barmě se můžou normálně lovit. Takže je to takový jako na jedné straně hranice ochrana, na druhé straně hranice lov.
a ubývá jich. Pak tady píšete, v osmý den navštěvuje město Lampa, který je často nazýván Malým Butánem. Co je Malý Bután? Malý Bután je, vlastně to je vnímáno tak, že kolem Lampangu jsou skalní chrámy, ke kterým se vlastně musíte vyšplhat po mnoha schodištích, než se k ním dostanete. A ty skalní chrámy připomínají tvarem ty chrámy, které jsou v Butánu. Tak se tomu říká Malý Bután. Je to docela štrapáce vystoupat. Je možnost si půl té cesty ušetřit, že vás sveze džíp, ale my se snažíme to chodit, aby jsme si zažili to, co chodí mniši, a je to moc krásný prostředí. Musíte tam jet velmi brzo ráno nebo pozdě odpoledne, protože během dne je to poutní místo, do kterého se vydává spoustu i Tajců. To znamená, že když jste tam, já nevím, třeba kolem 10. hodiny nebo ve 2 odpoledne, tak se na těch schodištích skoro nedá chodit, protože nahoru dolů jdou proudy lidí. Ale když jste tam velmi brzo ráno, navíc velmi brzo ráno je krásný světlo pro focení a tak dále, tak je to velký zážitek dostat se do právě těchto skalních chrámů kolem Lampangu. Během cesty navštívíte dvě památky UNESCO a jedna z nich je královské město Sukhothai. Sukhothai. Královské město Sukhothai je jedno z nejkrásnějších míst, které můžete v Tajsku potkat. Je opravdu velmi rozsáhlý, potřebujete na to minimálně 1,5 dne. A když chcete ještě zažít to, co je v okolí Sukhothaie, tak k tomu potřebujete mít plný 2 dny, mít minimálně 2 noci, možná 3 noci, protože Sukhothaie je ještě velmi příjemně umístěný do krajiny, kterou můžete poznat na kole. Můžete si Sukhothaie projezdit taky na kole uvnitř. Vy tam trávíte během toho zájezdu kolik? Dvě noci. My tam přijedeme, takže máme odpolední nějaký program, pak jsme tam celý den na památkách a pak máme další dopoledne další program. Právě jezdíme na kolech po vesnicích. Tam se pěstuje tabák, pěstuje se tam rýže, pěstuje se tam spoustu dalších věcí, které právě při té jízdě na kole můžeme zažít. Máme tam docela dobrýho partnera, který tam provozuje ty kola, takže navštívíme místní lihovár, ochutnáme místní lihoviny a podobně. A jezdíme po vesnicích, kam většina turistů nejede. To znamená, jsou to vesnice, kde jsme jediný bílí, široko daleko, a kde ty vesničani z nás mají docela srandu a jsou velmi příjemný setkání s těma lidma, když třeba přijedete na tabákovou farmu a vidíte, jak tam suší ten tabák, oni vám ubalejí cigárko, můžete si za 20 halířů v přepočtu koupit cigárko a dát si s nima cigárko, i když nekouříte, tak je to jako všechno je tam hrozně autentický a takový velmi příjemný lidsky. Vynikající jídlo všude. Takže dobrá věc zůstat Sukhothaie další dobu a užít si Sukhothaie nejenom v tom klasickém jakoby historickém parku UNESCO, který je ale tak rozsáhlý, že i když je tam spoustu lidí, tak se tam vlastně s nima nepotkáte, protože je fakt velmi rozsáhlý, má přes 60 velkých chrámů, který můžete navštívit, tak ty jsou hrozně fotogenický. Takže to určitě stojí za to a Sukhothaie je jedna z památek. I kdybyste vůbec nejeli jinam na historický místa v Tajsku, tak se dá do Sukhothaie dostat, tam si pár dní zůstat a zase odletět třeba k moři. Letecká doprava v Tajsku je prošpikovaná low-costovýma letama, takže letenka z Bangkoku do Sukhothaie stojí asi 900, takže zpáteční 1800 a můžete se tam ubytovat velice levně, takže Sukhothaie velmi doporučuji. V tom vašem poznávacím zájezdu se mi hrozně líbí, že po dnech plných věcí a vlastně zážitků, tak vy trávíte čas ještě u moře, že se člověk nevrací zpátky do toho běžného života, ale mám čas si 3 dny odpočinout u moře a trošku zpracovat ty zážitky těch posledních dnů. Jo, to je věc, kterou děláme posledních 15 let. Snažíme se na konci poznávaček dát lidem trochu voraz, aby si právě mohli ve své hlavě
promyslet, co vlastně všechno zažili. Ty naše poznávačky jsou opravdu našlapaný. I když se snažíme nespat každou noc někde jinde, protože lidi si musí taky vybalit, musí jako si trochu odfrknout, takže se snažíme to dělat jakoby hvězdicovitě, nebydlet každý den jinde, ale na konci stejně, když máte za sebou prostě 14 dní putování nebo 13 dní putování, tak potřebujete trochu vorazit, abyste si to všechno mohli srovnat v hlavě, abyste si taky odpočinuli a zjistili, že to Thajsko je hezký i na ten odpočinek a příště jeli třeba jenom k moři. Ale tohle je extrémně dlouhý zájezd. Thajsko je tak zajímavá země, že si ji můžete udělat jako kamínky mozaiky a složit si svoji vlastní mozaiku. Když přijdete k nám a možná i k jiným cestovním kancelářím, tak a řeknete, já bych tak chtěl tak 4 dny na poznání a 10 dní u moře, tak jsme schopni na klíč vám přesně říct podle vašeho natyrelu, který místo je pro vás lepší. Jestli Chiang Mai, který je velké město v podhůří právě těch hor Karenů a tak dále, kde se dá dělat rafting, kde se dá jezdit na čtyřkolkách, kde se dá jezdit na slonech nebo jít koupat slony a tak dále. Je tam spoustu dalších aktivit. Nebo Lampang, který má právě ty horské skalní chrámy a má spoustu další aktivity okolo, včetně slonů. Nebo Sukhothai, která vás vrátí opravdu do těch historických časů, jako byl Anna a král, kdy si dovedete představit, jak úžasný to bylo místo, jak když bylo v realitě a kde jsou nádherné parky a můžete právě jezdit na kole po vesnicích a prožít ještě další věci. Takže my vám vybereme to správné místo a díky té letecké dopravě, která vás vlastně doveze kamkoliv, tak můžete vidět to historické Thajsko velice jednoduše. A nebo existuje ještě jedno město, které je historický a je památkou UNESCO, a to je Ayutthaya, která je vlastně na dojezd z Bangkoku. Takže můžete přiletět do Bangkoku, dát si třeba 2 noci v Bangkoku a poznat Bangkok, který je taky velmi zajímavé město, a vyrazit do Ayutthaya a pak si namířit k moři na mnoho míst, protože moře v Thajsku má mnoho podob. Ten individuální program, který jste teď popsal, tak typu, že asi není českým mluvícím průvodcem, protože je to nějaká individuální záležitost. Ano. A když se vrátím zpátky k tomu programu Thajsko Laos, tak pro koho to je? Když říkal jste, budeme chodit 9 km džunglí, pak budeme se po schodech nahoru, je tam vedro. Ten zájezd v té podobě, jako vlastně máte před sebou, vzniknul na zakázku klientů, kteří za náma přišli a měli nějakou představu o tom, jak by měla vypadat jejich dovolená. Chtěli právě kombinaci velké aktivity a historie a poznání toho jakoby nekonzumního Thajska. A tak jsme sestavili tuhletu cestu. Já jsem ji s nima absolvoval jako průvodce a ten zájezd se ukázal jako velmi zajímavý právě touhletou kombinací. Tak jsme ho vlastně zveřejnili pro veřejnost s dalšími termíny a od té doby je to jeden z našich nejpopulárnějších zájezdů do Thajska. A takhle někdy vznikají zájezdy, že vznikají vlastně na zakázku, ale zároveň se pak stanou součástí klasické nabídky. Takže vzniknul pro lidi, kterým bylo třeba kolem mezi 40 a 50, kteří jsou ale ještě fyzicky velmi zdatní, právě jezdí na kole, chodí po horách a tak dále. A tohle všechno chtěli zažít i během týhle dovolený. To znamená, měli tam rafting, měli tam koupání slonů, měli tam sázení rýže, měli tam několikrát kolo, měli tam několikrát pěší túry. A to všechno zasazeno do toho exotického Thajska, který je prošpikovaný i klasickýma, jako kdybyste u nás chodili na hrady a zámky a zároveň si okolo jezdili na kole a tak dále, tak podobně takhle udělaný Laos a Thajsko. A myslím si, že zrovna tenhle ten typ zájezdu ukazuje, jak je to Thajsko velice pestrý. A že každý, kdo do Thajska jede, tak si tam může najít to svoje.
my tam děláme třeba i cyklistické zájezdy, že vlastně si lidi, kteří jsou zvyklí jezdit na kole třeba 60-70 km denně, tak jim připravujeme i ty nenáře po celém Thajsku a můžou jezdit na kolech. Jo, děláme tam Thajsko na motorkách. Thajsko je opravdu jako schopný absorbovat vlastně kohokoliv. Lidi tam jezdí na golf, tam jezdí k moři. Různá skupina lidí může najít jachtaři, jezdí do Thajska. Takže loni odjel nějakých 35 tisíc lidí do Thajska. Letos už to bude 50 tisíc lidí. Už se budeme blížit tomu času před covidem. Bavíme se České republiky. Z České republiky. Ne, s námi tam odjede jenom několik set lidí. Kdyby jsme tam odvezli 35 tisíc lidí, tak to bychom byli borci. Ale je pravda, že před tsunami jsme tam vozili nějakých 130-140 lidí týdně, což bylo velký číslo. To je pěkný číslo. A jak je velká skupina? U těchto skupin se snažíme, aby to byla skupina mezi 8-12 lidmi. Aby tam byla ta interakce. Ono, když pak jedete mezi rýžovýma polema na kole a je to 30 lidí, tak už to nejde obsáhnout dobře. I když my už jsme dneska vybavený technologiema, takže vlastně lidi mají sluchátka, my jako průvodci máme mikrofony, takže jim můžeme i dávat výklad, i když jsou vzdálení od nás 200 metrů třeba. Což je velká výhoda při těch velkých historických parcích, protože lidi si můžou svobodně fotit a zároveň poslouchat výklad. Což je obrovská výhoda. Dřív jsme museli mít ty lidi všechny u sebe a něco říct a pak jim dáte rozchod. Takhle můžou být rozejítí a přesto můžou slyšet výklad. Takže i přesto není úplně dobře mít větší skupinu než 16 lidí. 16 lidí je tak hrana toho, co se dá ukočírovat, aby nevznikaly skupinky a vnitřní pnutí a tak dále, tak je to 16 lidí. Optimum je 8 až 12. Rád bych zmínil posluchačům, že k tomuto podcastu tak je i článek, ten najdete na porovnávajzajezdu.cz/blog, kde se můžete prokliknout přímo do cestovní kanceláře Marco Polo a dozvědět se o něm něco více. Já vám děkuju za vaši pozornost, že jste poslouchali náš podcast a vám, Honzo, děkuju za návštěvu zde v podcastovém studiu. Já děkuju moc za to povídání a doufám, že se s některým z vašich diváků a posluchačů potkám na našem zájezdě v Laosu a v Thajsku. Naschledanou. Díky moc, naschledanou.